Rodina Hayesova měla hned na začátku společného žití na výběr několik alternativ, kde se společně usadí a založí rodinu. Volba padla i přesto, že manžel je Angličan na Hradec Králové. Manžel pochází z Walesu a potkali jsme se, když já jsem cestovala po Austrálii. Takže je to taková pomalu jak z pohádky. V podstatě já jsem pak pracovala v Ázii ještě, takže my jsme měli takovej vztah na dálku. No a když jsem dopracovala, když skončila práce v té Ázii, tak jsem se vrátila za přítelem, dvakrát ještě do Austrálie. Zjistili jsme, že nám to klape, no a rozhodli jsme se vrátit zpátky do Evropy. A manžel nechtěl zpátky do Walesu, ani do Anglie, takže padla volba na Čechy a na Hradec, odkud já pocházím. Hayesovým se narodili dvě děti a přestože jsou ještě malé, jsou oba manželé velmi aktivní. Já jsem na mateřské dovolené pořád s dětma, ale aby nám to ubíhalo víc, tak rychleji, tak děláme cvičení, já vedu cvičení rodičů s dětma a děti vlastně se mnou přecvičují a pak vedu nějaké kurzy angličtiny pro dospělí, někdy i pro děti, ale toho není tolik. No a s manželem jsme se na jaře rozhodli, že bychom, protože manžel je taky učitel, rodilý mluvčí, tak jsme se rozhodli, že bychom to učení tak nějak zefektivnili a rozhodli jsme se pro založení jazykových kurzů. I began teaching in Hradec Králové, first of all because my wife was an English teacher, Začal jsem učit angličtinu v Hradci Králové. Za prvé proto, že moje žena už byla učitelka angličtiny. Začínal jsem na jejich kurzech. Byla to první pozice v Hradci Králové, na které jsem začínal. Poté jsem začal učit na střední škole děti ve věku 15 až 19 let. Učení mě velice baví a užívám si to. Teď učím všude, od základní školy přes střední, děti od 10 let do věku 20, 21 let, plus soukromé hodiny pro starší. Hayesovi procestovali a v určitých životních etapách žili v nejrůznějších koutech světa. A proto mohou život v Hradci Králové s jinými místy právem srovnávat. I really like Hradec Králové because it's a big city, but it's not too big. It feels like a family. Mám velice rád město Hradec Králové, protože je to velké město, ale ne zas tak velké. Je to takové rodinné město. Je tu spoustu možností, co dělat. Hodně parků, krásných parků, stromů uvnitř města. Velice krásná příroda ve městě. Je to opravdu perfektní pro rodinu. Je velice snadné se kamkoliv dopravit s dětmi, jezdit na kole. Je tu prostě všechno, co potřebujeme. Tohle všechno v jiném městě nenajdete.